Koupit nemovitost v Praze? Letos na to zapomeňte. Tedy pokud nemáte alespoň milionový roční příjem nebo pár přebytečných milionů na účtu. To můžete být v klidu. To ale není případ většiny. Zdravím, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme. V dnešním videu se budeme věnovat důležitému tématu dostupnosti bydlení v Praze. Letos se totiž zásadním způsobem zhorší už tak špatná dostupnost bydlení v Praze. Enormně vysoké ceny bylo sice složité platit, ale díky nízkým úrokům hypotéky to bylo jakž tak zvládnutelné. To se letos mění. Sazby letí nahoru a s nimi i splátky hypoték. Jen pro srovnání, v loňském roce jste si mohli vzít hypotéku se sazbou 2%. V letošním roce hypotéky podraží až na 6%. Co to udělá s vaší splátkou? Ukažme si to na příkladu dvou typických rodinných nemovitostí v pražských Stodůlkách. Tady si běžný panelový byt 3+KK v dnešní době koupíte za 7 milionů korun. Loňský rok jste za tento byt zaplatili na splátkách 21 000 korun měsíčně, letos to už bude bezmála 31 000 korun měsíčně. To je 10 000 korun na splátkách víc. A kdybyste se rozhodli koupit 3+KK v novostavbě, musíte se připravit na cenu kolem 10 milionů korun. Loňský rok jste na splátkách za takový byt zaplatili kolem 30 000 korun měsíčně. Letos si ale připravte 45 000 korun měsíčně. To je o 15 000 korun každý měsíc víc. Tyhle rozdíly ve splátkách jsou obrovské a popravdě jsem zvědavý, co tato změna v sazbách hypoték realitnímu trhu přinese. Pokud sami máte nějakou představu, napište mi to do komentářů. Za změnami v sazbách stojí Česká národní banka, která se rozhodla zkrotit rekordní inflaci. Zvyšuje totiž úrokovou míru, podle které se pak ostatní banky řídí při určování sazeb úvěrů. Česká národní banka věří, že čím více se úvěry zdraží, o to méně jich banky poskytnou, o to méně bude peněz v ekonomice a tím menší bude i inflace. Pro nemovitosti si Česká národní banka připravila jedno speciální opatření, které bude platit od letošního dubna. A i když jste byli ochotni platit vysoké úroky, tak po tomto opatření možná hypotéku ani tak nedostanete. Banka totiž zpřísnila také pravidla, na základě kterých se rozhoduje, zda vám hypoteční banka hypotéku přiklepne nebo zamítne. To nejdůležitější pravidlo, zda dostanete hypotéku nebo ne, je, jak velká část vašeho platu může být splátka hypotéky. V loňském roce mohla být splátka v některých bankách až 70% platu. Od dubna to bude ve všech bankách už jen maximálně 45% platu. Ukažme si, jak to dopadne na příkladu těch dvou probíraných bytů ve Stodůlkách. Loni vám zde na panelový byt vystačilo 30 000 korun měsíčně čistého, letos budete potřebovat plat tak 69 000 měsíčně. A pokud si budete chtít koupit byt 3+KK v novostavbě, tak loni stačilo mít plat 43 000 korun měsíčně, v letošním roce budete muset vydělávat 100 000 korun měsíčně. Sečteno a podtrženo, v Praze bude koupě nemovitosti pro běžné lidi naprosto nedosažitelná. A co na tyto změny říkáte vy? Myslíte si, že je důležitější boj s inflací než dostupnost bydlení? A myslíte si, že tyto změny přinesou snížení cen nemovitostí? Napište mi to do komentářů. Za mě osobně jsem rád, že Česká národní banka zvýšila úrokové sazby, protože nemovitosti v Praze jsou tak drahé i kvůli nízkým úrokům. Na druhou stranu bych byl nerad, kdyby zůstaly vysoké ceny nemovitostí i vysoké úroky hypoték zároveň, protože Praha by se pak stala definitivně skanzenem jen pro bohaté. A pokud se vám líbilo toto video, můžete se podívat na některé další. Například, jak vypadá vůbec nejdražší byt v Praze a jaké výhledy na naše hlavní město nabízí. Mrkněte se, odkaz na něj najdete v popisku. Každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.